Když dorazili do Betsaidy, přivedli k němu slepce s prosbou, aby ho svým dotekem uzdravil. Ježíš ho vzal za ruku a vyvedl za vesnici. Tam se nasliněnými prsty dotkl očí slepce a zeptal se: vidíš něco? Muž se rozhlédl a zvolal: ano, vidím lidi, ale nejasně. Vypadají jako chodící stromy. Ježíš se ještě jednou dotkl jeho očí. Když se muž znovu podíval kolem sebe, viděl všechno jasně. Jeho oči byly uzdraveny. Ježíš ho poslal domů se slovy: přes vesnici raději nechoď a nikomu to neříkej. Potom Ježíš se svými učedníky opustil Galileu a procházel vesničkami v okolí Cezareje Filipovi na úpatí pohoří Hermonu. Cestou se svých učedníků zeptal: za koho mne lidé považují? Někteří se domnívají, že jsi Jan Křtitel, jiní říkají, že jsi Eliáš nebo jiný velký prorok. A za koho mne považujete vy? Otázal se dále. Ty jsi ten zaslíbený král, Kristus, zvolal Petr. Na to jim přikázal, aby to nikomu neříkali. A začal jim vykládat, co ho čeká, než uskuteční své poslání. Bude muset velmi trpět. Velekněží, učitelé zákona i židovští předáci ho odsoudí, bude zabit, ale třetí den vstane z mrtvých. Mluvil s nimi naprosto otevřeně. Petr si ho vzal stranou a chtěl mu to rozmluvit. Kurva. Ježíš se však obrátil k učedníkům a před nimi Petra pokáral. Mlč, pokušitel. Díváš se na to z lidského hlediska a ne z božího. Ke svým učedníkům přizval ještě další lidi a kladl jim na srdce: kdo mě chce následovat, musí odložit své vlastní zájmy, nést kříž svých nesnází a utrpení a ve všem následovat můj příklad. Kdo si život a jeho radosti chce zachovat za každou cenu, ten přijde o všechno. Kdo se však všeho zřekne pro mne a moji nabídku, najde pravý a věčný život. Vždyť co člověku prospěje, získá-li celý svět a pravý život promarní. Dostane snad ještě jednou takovou příležitost? Jestli se někdo stydí za mne a za má slova před nevěřícími a hříšnými lidmi, za toho se také já budu stydět, až se vrátím se svatými anděli v slávě svého Otce. Někteří z vás, jak tu stojíte, se ještě dočkají mocných projevů Božího království. Po šesti dnech vzal sebou Ježíš Petra, Jakuba a Jana a vystoupili na vršek hory. Tam, daleko od lidí, se před očima učedníků stala s Ježíšem zvláštní proměna. Jeho tvář ozářila nadpozemská sláva a oděv se skvěl oslnivou bělostí, nedosažitelnou lidskými prostředky. Tu uviděli dva muže, jak s Ježíšem rozmlouvají. Byli to Eliáš a Mojžíš. Petr zvolal: mistře, jak je dobře, že z nás vzal sebou. Hned vám třem postavíme přístřeší. Ani si vzrušením neuvědomoval, co říká.
tak byli tím viděním vyvedeni z míry. V tom je všechny zahalil oblak a z něho se ozval hlas. Toto je můj milovaný syn. Toho poslouchejte. Když se mrak rozplynul, učedníci se rozhlédli, ale kromě Ježíše už nikoho neviděli. Cestou dolů jim Ježíš přikázal, aby o té události nikomu nevyprávěli dříve, než vstane z mrtvých. Slíbili, že o tom zatím budou mlčet, ale vůbec nechápali, co myslel tím, že vstane z mrtvých. Proč učitelé zákona říkají, že dříve než Kristus musí znovu přijít prorok Eliáš? Otázali se Ježíše. Ano, nejprve měl přijít Eliáš, aby dal vše do pořádku. A on také přišel a připravil mi cestu. Ovšem, jak je v Bibli předpověděno, naložili s ním, jak se jim zlíbilo. Ale všimněte si, že písmo hovoří také o synu člověka, jak musí velmi trpět a upadnout do opovržení. Když sestoupili k ostatním učedníkům, našli je obklopené množstvím lidí. Mezi nimi byli i učitelé zákona, kteří se s učedníky o něčem dohadovali. Když však uviděli Ježíše, uctivě stichli a šli mu naproti, aby ho uvítali. O čem se dohadujete? Zeptal se jich. Z davu vystoupil jeden muž. Mistře, přivedl jsem k tobě svého syna, je posedlý démonem, který ho připravuje o řeč i sluch. Kdykoliv se ho ten duch zmocní, svíjí se v křeči, skřípe zuby, z úst mu jde pěna a upadá do bezvědomí. Žádal jsem tvé učedníky, aby ho od toho osvobodili, ale nedokázali to. Ach vy lidé, zvolal Ježíš, jak dlouho bude trvat, než uvěříte? Jak dlouho vás budu ještě snášet a mít s vámi trpělivost? Přiveďte toho hocha ke mně. Šli pro něj. Sotva se však přiblížil k Ježíšovi, chlapec se svalil na zem a svíjel se s pěnou u úst. Jak dlouho tím trpí? Otázal se Ježíš otce. Už od malička. Často byl ve smrtelném nebezpečí, protože ten démon jim smíkal do ohně i do vody. Jestliže je to možné, slituj se a pomoz. Jestli je to možné, podíval se Ježíš. Všechno je možné pro toho, kdo věří. Věřím, pane, ale pomoz mi věřit víc, zvolal otec se slzami v očích. Ježíš si všiml, že se zbíhají další lidé a tak přikázal. Duchu, který ovládá jeho smysly, vyjdi z něho jednou provždy. Mladík vykřikl, ještě jednou se zkroutil křečí a pak stichl. Démon ho opustil. Hoch však zůstal ležet bez známek života. Davem proběhl šepot, že je mrtvý. Ale Ježíš ho vzal za ruku, zvedl jej a on se postavil. Když pak Ježíš vešel do domu a jeho učedníci s ním byli sami, zeptali se ho, proč jsme toho démona nemohli vyhnat my? Zde pomůže jen modlitba a půst, odpověděl jim.